Po chatě Úsecké přehrady se jen zaprášilo a proto tu pro vás dnes mám další. Opět na krásném místě, které ocení milovníci klidu a přírody. Vítejte v údolí Novohradky a Kronky. Pokud se vám chata líbí, tak se určitě podívejte na moje webové stránky martinslavík.cz, kde si můžete celou chatu projít spodlí vašeho domova díky virtuální 3D prohlídce. No a pokud sami uvažujete nad prodejem nemovitosti, anebo se vám pro něj nedaří, tak mi zavolejte taky a pomůžu vám. Budu se těšit.